Borci, tamhle jsou lovosice, ty vidím, píšťany a různý tady ty kopečky. Středohoří, jaký z toho máte pocit zatím z horské výpravy? Keškařský, dobrý. A to by to baví. Kolik máte keší nazbíraných? Já. Co znamená ten find? Find? Já dneska nazbíral jednu kešku. Jednu? No ne, dohromady máš víc než jich. Find, no jo, ale jako našel jsem jednu. Našel jsi jednu, ale celkových jich máš zapsaných dneska kolik? Čtyři. Ne. Tři. Jedna byla na hradě opárenským, dvě tady na tom malém lovoši a teď jsem myslel, že bude čtvrtá tady na tom velkém lovoši, kde jsme právě, tady je chalupa. Ale musíme ji najít ještě. Takže pro Papoušek TV, Papoušek, goodbye.